vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák, Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Srdečně vítám všechny, kteří mají svůj měsíc v blížencích inekválního siderického zvěrokruhu. Jsem rád, že jste si to zjistili a že se tedy můžete zaposlouchat do toho, co vám chtějí sdělit karty. Stejně jako ostatním bych vám ale doporučil, abyste si po shlédnutí tohoto videa vyhledali v tomto cyklu videí ještě to, které odpovídá vašemu slunečnímu znamení, tedy tomu, podle kterého jste se dívali na siderický kompas. Pro doplnění. Tak. Prostřední kartu vnímám jako kartu měsíce. Tedy iluzorní část vašeho života, která potřebuje být nahlédnutá nějakým způsobem jinak. A vy tady máte jako ústřední kartu Chavayahila, což je organizátor, zároveň je to zvěstovatel a představuje určitý předstupeň. Zdá se, že iluzorně procházíte koncem jednoho cyklu, ale není to tak. Ten konec jednoho cyklu přijde později a bude vám to nějakým způsobem oznámeno, tak jak říká Chavayahil. Závěrečnou kartou ve výkladu máte Gakáše, který představuje odpojení, představuje vlastně to, kdy dojde
k tomu, že se zakončí ten váš cyklus. Takže ještě neprocházíte koncem, i když ten pocit mít můžete. Nad vámi je Zivahiel, což představuje určitou posvátnost a potřebu učit se od života. Je to o zjemnění, o velkém zjemnění. Hodí mi říct až neuvěřitelně velkém zjemnění, ve kterém je obsaženo milosrdenství pro vás i pro druhé. A díky tomu zjemnění se vám podaří nastolit posvátnost. Pro některé z vás je to spojené s určitou iniciací. Můžete projít, řekněme, nějakým zasvěcením. To zasvěcení vám může pomoci nastolit tu posvátnost. Ale zejména se tady ukazuje na odčištění nějakých věcí, které jsou destruktivní. Máte to tady zmíněné v kartách dvakrát. Jednak už přímo Chavayahil odkazuje k nějakým návykům, co vás zabíjí, a Okavil ukazuje na to, že se bojíte uškodit jenom zdánlivě své velikosti tím, že se nechcete vzdát těchto návyků, přičemž zkrácení cesty vaší by bylo rozloučit se s určitými věcmi. To, že se neblížíte ke konci jednoho cyklu, je právě způsobené tím, že se držíte zuby nehty starých věcí, o kterých něco říká jak Sabayel, že je tu jakási hranice, ke které by bylo možné dojít, ale vy před ní stojíte a díváte se na ní. A tak nějak vám nepřijde, že byste ji měli překročit, že byste se měli vydat tím směrem. Stojíte tam, ale to, co činí vás rigidními, jsou právě ty staré zvyky, které vás pomalu zabijí. Majaxaniel říká, že aby se nastolilo ono odloučení, tak je potřeba válečné energie, že budete potřebovat hodně odvahy a síly s tím poprat se svými návyky i zlozvyky. Konec konců, ony zlozvyky zabírají poměrně dost velkou část vašeho bytí a nedaří se skrze tuto velikost projít nějakým tunelem, který je menší. Že byste museli odseknout ty velké zátěže, které tam jsou, abyste si zkrátili svoji cestu. A paradoxně si těmi zátěžemi i ten svůj život tak nějak umenšujete. Že za určitých okolností bez těch zátěží by se snad v tom dalo cítit lépe, možná i míru milovněji. A pouze teprve, když to všechno odevzdáte, tak se vám vyjeví vaše autentické já, nějaká vaše nová vibrace, která bude přitahovat nové zkušenosti. Zajímavé je, že o iniciaci tady také hovoří i Afohiel, který je kartou zasvěcení a hovoří o smrtelnosti, a já tu smrtelnost cítím ve spojení s Okavielem, protože to je smrt ega. A Afohiel tedy říká, že když budete meditovat o své smrtelnosti, naplní vás to klidem, ze kterého sklíčí odvaha pro nové začátky v životě. Takže je to o vašem rozhodnutí. Zároveň Afohiel sjednocuje energie, syntetizuje, což je dobrá zpráva pro ty, kteří prošli v minulosti více rozstupní zasvěcení různých energetických systémů, protože může dojít ke sdružení těchto energií do nějakého paprsku, který podnítí mír uvnitř vás a sníží něco jako duchovní píchu, která znemožňuje postup kupředu, protože zabraňuje nějakým způsobem radosti.
vy si na určité úrovni potřebujete vyhodit z kopítka, ale jde to nějakým způsobem jinak, než vy chcete. Zdá se, že předpokladem je jednoduše existovat. Ne složitě, ale jednoduše. To znamená vypínat, nepromýšlet věci, nesoustředit se na ně, ale spíš být v přítomném okamžiku a věci urovnávat tak, jak vám chodí postupně na mysl, jak vám to tam přikapkává. Chavajahjel jako centrální karta je organizátorem. A já si dokážu představit, že iluzorně si vlastně stáhnu všechno, co mám dělat a můžu se cítit zavalený tím velkým úkolem, který mám, který je složený z tisíců jiných. Ten Azafabil vedle něj říká, že já to můžu zahlédnout, ale můžu to také pustit a pak si nechám postupně přicházet to, co mám dělat, krok po kroku. Bylo by potřeba se duchovně rozloučit s nějakou náročností k sobě samému. Jak se nejde také říká, nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. To znamená, je tam dost vnitřní síly překonat všechny nástrahy, které tu na vás čekají. A dovede vás to úspěšně tedy k onomu odpojení. Jde o to, abyste si sami pro sebe sformulovali, co můžete v klidu opustit. Uvědomili si to, že máte možnost odpoutat se od nevyhovujícího a zastaralého a pak vám přijde samozřejmě požehnání. No a jestli přijde, jak přijde, tak to se možná dozvíme při našem únorovém setkání. Mějte se krásně.